Radní Jihomoravského kraje vyhlásili výběrové řízení na místo ředitele nemocnice Hodonín. To se uvolnilo poté, kdy funkci začátkem roku opustil dlouholetý ředitel nemocnice Tomáše Garrigua Masaryka Antonín Tesařík, který se stal poslancem parlamentu České republiky za KDU-ČSL. Řízením nemocnice je od té doby pověřený Jiří Koliba. Ze stejného důvodu hledá Jihomoravský kraj také ředitele kyjovské nemocnice. Uchazeči o obě místa mohou své žádosti posílat do 12. září.